Jó szorosság, itt a te bajjára, a csitre, a mokra. Kocsiká se, Alex, sere... Ne, včera tady žrala všechny tyhle ty hovna. Tak, máme krásný počasí, což indikuje jenom jednu jedinou věc. Jedeme se potápět. Je to asi 10 let od té doby, co jsem se naposled potápěl. Jste nebo ne, ale já mám vlastně udělaný potápěčský kurz. Nicméně mám za sebou nějakých třeba 15-20 ponorů. Problém je, že poslední jsem měl, když mi bylo tak 16. Nicméně, dneska jedeme na druhou stranu ostrova, na Bumbala Kumbung. Kungla Dunudung. Víc vám k tomu neřeknu, protože víc nevím, protože se vždycky nezúčastňuji těchto těch jakoby organizačních věcí. Předávám slovo Štěpánce. Já jsem úplně vytočená. Dva víkendy prochcelo, byli jsme doma. Dneska konečně vylezeme, kam jedeme na výlet. Já jsem to dostala. Já jsem byla odhodlaná k tomu, že se budu potápět poprvé. Takže si to neužiju ani já logicky. Jako co. Je takhle lehčí přepršek tady v Praze, to znamená, by to znamenalo lehčí jako prase. A my máme na hovno helmy a teďka nás čeká 3hodinová cesta, takže musíme koupit nějaký pořádný. Oni vypadají strašně cool, ale nevím, jak to bude bez bezpečnosti. Jsem dostal zjistit, že helma je v pohodě, ale má špatnou barvu. A prostě když má špatnou barvu, tak nemůže fungovat, protože helma primárně neslouží jako protection. Nýbrž slouží jako módní doplněk, což jako většině lidí by měli vědět. Jsme tady po hodině a půl se shodli, že teda vezmeme tuhle, která sedí. Podívejte se na Štěpánky reakce. Miláček. Takže co se stalo nakonec? Spokojená? Jsi spokojená? Relationships. Byli jsme si tady po cestě v horách. Jestli jsme tady tohle. Vypadá to jako lívanec s čokoládou a se sýrem. A nevím, co to je? Co nemyslím, to je sýr. To je kokos. No takže od ního čokoláda a sýr. To je jak čokoláda. Ne, mám chlad, tak svině, jak na to mám i chuť. Je to sýr, no. A je to dobrý jak svině. Je to slaný. Ne, no, ale s tou kombinací je to dobré. Je to dobré, no. Cítím, že mi někdo uří z prdel z té motorky. Strašně bolí kostr, že ale strašně. Jo, jako tam ty motorky jako jsou úplně comfortable. To tady bylo 90. Takovou motorku, já mám pocit, že sedím na žihadle prostě. Je to asi 90 kiláků a normálně v Čechách byste to jeli třeba hodinku max. Tady 3,5 hodiny. Že máme úplně vyklepaný prdele. Teďka je 14.22. Já volám Michal, že za 40 minut začíná ponor. Tak nemůžeme s ním, že si objednali dvě jídla každej. My se nažereme jak prase. To nemůže mít na ponor. Pak se jenom ponoříme a to tak tím to skončí dneska. Jak se těšíš na zítřejší ponor? Těším. Těšíš? Tak pojďme spinkat? Já se ještě pojďme na kluky, protože nebudu vrátit kameru. Kluci, já vám tady... Honzíku! Dávaj, kámo. Jdeš si koupit kafe? No, zabereš si raňajky, ti fastujeme. Ale tady bude to kafe odporný. Jo, no. Já bych šel koupit tam, no ale počkej, tam bude odporný. A to mi nevychádza. Nic víc nepotřebuje v životě, jenom pravý biceps. Když ho mám krátkej, a když ho mám krátkej, tak to funguje. Dneska bude extrémně epický den. Jedeme na ostrov Jelenů. Slyšeli jste dobře, ano, jsme na Bali. Nýbrž jedeme na ostrov Jelenů. Jeleni připlouvají na Jelení ostrov, aby se tam pářili. Jenže je tam tak málo vody, že jsou žízniví, takže když za nima přijdeš s flaškou vody, tak oni ti pijou z flašky. Je to vlastně asi jediný místo na světě, kde můžete vidět jeleny plavat taky v mořské vodě nebo v oceánu. Což je cool. Jedeme se potápět, to je ten hlavní důvod. Už jste věděli, jak včera zvládla první ponor, což jsem jako absolutně nečekal, takže oštěpnice je hodně. Neříkej mi tak. Nastal malý problém. Honzi mě chce nechat ve vodě samotnou. Protože Těpule nemá licenci, ale viděl jsem, jak se jako chovala pod vodu a je fakt dobrá. Ono to vypadá hodně easy, třeba co vám popisuje, že si musíte sundat automatiku. To Štěpánka byla včera poprvý. Dala to fakt úplně dobře. Spoustu lidí, kteří si třeba myslí, že to dají a že to je úplně easy a tak dále, tak prostě selžou. Jsou to chlapy, je to úplně jedno, prostě po tou vodu je to úplně co jiného. Včera Štěpánka to dala. Dneska má před sebou dva ponory, ale já, jelikož mám zkoušky, tak já bych chtěl jít s klukama hloub, takže budu muset jít jeden ponor sama. Rozhodli jsme se, že půjde sama hned ten první ponor, protože není na co čekat, aby to měla za sebou.
A voda vám teďka řekne, proč už ji tady neuvidíte dál na videích. Jo, právě proto se Pozor! Ne, bohužel, jeleni došli, protože... Jeleni došli. Vysvětlili nám to tak, že je korona, takže se jim prej, že tady je málo turistů, že jako se nevyplatí se jim chodit flexit, že stejně nic nedostanou. Nejsou tady. Nicméně, nám zbývá ještě jeden ponor, tady si zbytek videa můžete užít našeho hlavního jelena. Nakonec si tady fakt jelen. Kama, to je z Dendo, podle mě. Taky myslím, že to je z Denda. Z Denda už to nemusíš dělat. Ale z Denda ty jsi byl určitě hezčí jelen. Jo. Mám větší zážitek z tebe jako jelena, než z jelena jako jelena. Jelen se jmenoval můj učitel na zeměpis. Na střední. Zdravím, pane profesore. Nečekal jsem, že se potkáme tady na ostrově. Liška a jelen. Ne, proč jsem to řekl. Náhodou jsem tady potkal kolegu youtubera, nebo kolegyni youtuberku, která vám k tomu řekne něco víc. Plánujeme udělat outro, ale nejdřív musí říct lidem, jak se jmenuje tvůj youtubeový kanál? Liliana Kubínová. Liliana Kubínová, slyšeli jste, největší budoucí česká youtuberka, takže koukejte nabíhat, dávat odběry. No a teďka je čas na outro. Dejte like, odběr, zvoneček, pokud nejste blbeček. Výborný.